to Zojka. Bude sem? Je t'y suis, Joe. Ouch. Ok, t'as vu. Amina, pojď sem, pojď. Zdravíčko. Tak prej už je vás tam 5000. A máme natočit video. Zdravici. Nebo tak něco. Takže zdravíčko, já jsem Peklim. Teda Petr Klimovič. A co? No, jsem na Zaplay. Zaplay už má 5000 odběratelů, což je super. A líbí se mi tam. A budu točit dál. Pojď sem, pojď, ukáž se lidem. No jasně, Amina, no. Když nevíš, tak si pozvi psa. Tak, a tam je ještě Zoja, tu asi nevidíte. No a budu točit dál asi Minecraft a hry podobného typu. Takové ty pomalejší, uvažovačnější. Moc asi ne střílečky. A tak no, nevím, co bych vymýšlel. Video na požádání se mi točí blbě. Já vždycky potřebuju, abych měl nejdřív sám ze sebe co říct. Ne, že je třeba natočit video a vymyslit, co řekneš, jo. Teď nastala taková situace, prostě 5000 odběratelů, tak se natočí videa. Takže tady máte hold video, ve kterém nic není, protože mě nic nenapadá. Je v něm moje snídaně. A ne moje Amina. Amina není moje. No, žejko. Takže tak, tak snad se ještě uvidíme. A mějte se. Tak, já se na to podívám, jo?